Úsek tramvajové trati na křižovatce ulice Lazarská a Spalana je uzavřen. Během následujících 11 dní zde proběhne kompletní výměna kolejí, které jsou v havarijním stavu. Tento rok jsme byli nuceni dokonce i tuto křižovatku několikrát uzavřít. Během této uzavírky bude vyměněna celá kolejová konstrukce, včetně pražců. U zastávky Jindřišská budou navařeny kolejové oblouky, dále dojde i k přebroušení celé tramvajové trati. Pražané by se tak měli připravit na možné komplikace. Změny trase totiž týkají hned několika linek. Mezi ně patří tramvaj číslo 3, 5, 6, 9, 14 a 24. S tím, že jsme zavedli náhradní autobusovou dopravu v denním provozu X3, zároveň zavedeme i speciální tramvajovou linku 39 v denním provozu a v nočním provozu linku číslo 65 a 68. Informace o změnách budou cestujícím poskytovat zaměstnanci dopravního podniku v reflexních vestách, informační tabule a letáčky. V první dva dny této uzavírky máme na místě informátory v reflexních vestách, kteří poradí cestujícím jak v češtině, tak i v angličtině. Dále hlásíme i prostřednictvím staničního rozhlasu v metru. Tramvajový provoz v úseku Lazarská Jindřišská bude zprovozněn od ranních hodin v pondělí 29. října. Podrobnější informace naleznou cestující na webových stránkách pražského dopravního podniku. David Vilček, Televize Praha.